je, samozřejmě. Haló, haló. Haló, haló. Matičko skákavá, to jsou červenokabátníci. Onem, onem. Podívej, Lišák, pomůžeme mu, jeď. Jej, pro všechny svatý, pomoc. Už jedu. Hej, hej. No tak pojď a už se neboj. Já. Podívejte se, to je elegantní kolotočový kůň. Pojďte se prát, když špinavý čokolové, všechny vás vládí. Rychleji, koníčku, rychleji. Já. Oh,